Honzo, máme za sebou reprezentační přestávku, jak ji tým využil? Tak využili jsme ji tím, že jsme samozřejmě byli bez teď reprezentantů, takže jsme byli v nějakém počtu 17 lidí plus dva golmani. Měli jsme ji využít, využili jsme ji vlastně k dohrání pohárového zápasu v Mariánských Lázních, kdy byli vytíženi hlavně hráči, kteří tolik ten prostor teď nedostávali, a samozřejmě jsme rádi, že ten zápas jsme zvládli a ti kluci, kteří tolik ten prostor neměli, tak ho využili velmi dobře a ukázali se ve výborném světle. Takže to bylo pozitivem toho prvního týdne, pak kluci dostali volno, aby oddechli a připravili se teď na ten zase těžkých 14 dní, 3 neděle, kdy tam máme těžký soupeře, takže od nějaký středy jsme byli komplet, kdy se vrátili kluci z reprezentací a už se připravujeme na 100% na Liberec. Jak probíhá ta příprava na ten sobotní ligový zápas? No, klasicky máme vlastně od pondělka, už se připravujeme na Liberec, rozebíráme jejich hru, měli jsme už 2 videa, klukům ukazujeme ty dobrý jejich momenty, ty slabší, aby jsme byli schopni to využít a všechno děláme pro to, aby jsme byli úspěšní v sobotu. Jaký ty osobně očekáváš zápas v Liberci? Těžký, protože Liberec má výbornou ofenzivu, teď se jim trošku nedaří v té defenzivě, dostali ze 2 zápasů 8 gólů, s Karvinou 5 a 3 ze Slávy, ale byli velice, velice nebezpeční v ofenzivě, mají tam výborní hráče, Tupta, Fríde, který jsou velmi nepříjemní a hlavně doma jsou nebezpeční v těch prvních poločasech, kdy vyvinou obrovský tlak, ukázali to i ze Slávy, kdy ten poločas mohl skončit víc než 2-1 pro ně a na to se připravujeme, aby jsme jim otupili ten vstup do toho utkání, aby jsme my byli aktivní a byli schopní ten zápas tam zvládnout. Co udělat pro to, abychom navázali na ty dobré výsledky vlastně před tou reprezentační přestávkou? Pořád pracovat tak, jak kluci pracují v zápasech i na tréninku, na 100%, být koncentrovaný a každou minutu a musím říct, že opravdu vypadají dobře v těch trénincích a přenést to do těch zápasů, což teď dělají a vyhýbají se nám zranění, samozřejmě kromě Jindry, kterýmu přejeme brzký uzdravení a věříme, že brzo s náma zase bude, ale jinak se vesměs vrátili všichni zdravotně v pořádku a jediný, co teď je, tak je Honza Paluska, přijel trošku pokopaný ze srazu 19, takže uvidíme, jak ten na tom bude, ale jinak bude těch 20 hráčů z těch 21 připravených na 100%. Ten podzimní program je velmi náročný, přibude konferenční liga, máme tam potom MOL Cup, dohrávku ještě, jak se na to připravit? My od začátku té sezóny prakticky jedeme v tom režimu čtvrtek neděle, takže myslím si, že kluci už jsou na to adaptovaní a v tomhle tom větší problém nevidím. Díky tomu, že hrajeme dobře a v těch soutěžích postupujeme dál, tak i proto tam samozřejmě zase bude další zápas MOL Cupu, což jenom kvitujeme a ty kluky udržíme pořád v tom zápasovém vytížení. I tyhle ty zápasy, jak MOL Cup, tak potom i ty zápasy, které přijdou vždycky v tom sledu čtvrtek neděle, využíváme v rotaci většímu počtu hráčů a myslím si, že tomu kádru to prospívá, že tam není nikdo, kdo by čekal 10 zápasů na to, než se dostane na hřiště. Takže i z toho důvodu můžeme tu sestavu rotovat na těch 3-4 místech a samozřejmě my jsme rádi, že ty kluci, kteří potom nastoupí třeba po té další době, tak naprosto v pohodě zapadnou do toho herního systému a jsou jenom vždycky pozitivně, nebo ne pozitivně, ale ten úkol splní velmi dobře a za to jsme rádi, že těch 21 hráčů je tady konkurenceschopných a jsou vyrovnaní.